Mistr světa v rychlostní kanoistice Martin Fuchsa besedoval se studenty Českobudějovického gymnázia Česká. 22-letá medailová naděje pro olympiádu v Riu si získala sympatie mladých sportovců otevřeným a kamarádským vystupováním. Rychlostní kanoista Martin Fuchsa letos vybojoval titul mistra světa a Evropy. Mezi studenty gymnázia Česká ale přišel normální kluk bez hvězdných manírů. Určitě je to skvělý člověk, působí hrozně přátelsky a je radost si s ním povídat. Když přišla otázka na hotelovou školu, Fuchsa otevřeně přiznal, že vzorným studentem rozhodně nebyl. S odstupem času mu došlo, že to byla chyba, jenže Martina chytla kanoistika. Studentům vyprávěl, jak moc se těšil na každý trénink. Fuchsa dokončil jinou školu a na vodě začal vyhrávat. Překvapilo mě, jak je on vlastně motivovaný do tréninku, obecně jak ho bere, jak si v tom věří a snaží se být co nejlepší. 22-letý kanoista si s mladými sportovci rozuměl. Na otázky studentů odpovídal, ale také se zajímal o jejich výkony. No právě, to je úplně super, že takhle skoro se stejně starým asi můžu pokecat. Protože já to mám fakt hrozně rád si takhle pokecat prostě s lidma. Když se ho ptali na noční život, Fuchsa studenty překvapil. Noční život prý není nic pro Martina, ani afterparty po sezóně ho moc nebavila. Já to chápu, že jako ten noční život nemá, ale přijde mi to docela divný, protože mi přijde takovej jako party kluk. Martina Fuchsu baví kanoistika. S 60 studenty diskutoval přes 90 minut. Sportovcům popřál, aby se dostali na vrchol, o kterém sní. Potvrdilo se to pravidlo, že kluci od vody jsou fajn a myslím si, že se to podařilo. Zapůsobil hrozně sympaticky a přijde mi jako fajn kluk. V gymnáziu Česká se podepsal na zeď tělocvičny a pak už s úsměvem rozdával autogramy. Fuchsa má za sebou perfektní sezonu, ve které vybojoval místo na olympiádě v Riu. Získal jsem, myslím, 10 medailí, takových mezinárodních, jako z mistrovství Evropy a z mistrovství světa, což je ještě o jednu víc než minulý rok, takže já jsem úplně maximálně spokojený. Na olympiádu ještě nemyslí, ale příznivců bude mít hodně. Hrozně mu fandím a budu mu držet palce, takže doufám, že co nejlíp, že vyhraje zlato. V Budějovicích a na Hluboké se Fuchsovi líbilo. Sportovec z Nymburka se chce na jih Čech vrátit. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Dobrý den. Mým hostem je dnes Martin Fuchsa, rychlostní kanoista, mistr světa a mistr Evropy. Ahoj Martine. Dobrý den. Martine, my si spolu povídáme v tělocvičně gymnázia Česká v Českých Budějovicích, to znamená ve škole. Jak ty vzpomínáš na školu? Tak, na základní školu vzpomínám určitě hrozně fajn. Já jsem chodil do sportovní třídy, hráli jsme s klukama hokej, takže mě to hrozně bavilo. Ta střední škola už nebyla úplně nejideálnější, jako z pohledu učení, protože mě fakt chytla hodně kanoistika, chtěl jsem se tomu věnovat naprosto naplno a myslel jsem si nějakým způsobem, že ta škola mě prostě zdržuje, unavuje od toho sportu. Ale prošel jsem jakoby celkem v pohodě, hodně mi vyšli vstříc na mý poslední škole, kde jsem odmaturoval, za to jim jakoby strašně děkuju. A mají jakoby velkou určitě poctu v tom, že tu kanoistiku dělám tak, jak ji dělám. Máš za sebou besedu se studenty gymnázia, jaká byla? Tak, já musím říct, že jsem byl na jedný takový podobný a tahle byla taky hrozně super. Já si to hrozně užívám, když takhle vlastně můžu pobesedovat jakoby se stejně skoro starýma lidma, jako jsem já, že to může být takový uvolněnější, můžeme prostě pokecat o nějakých běžných věcech, přesně ne úplně o věcech, co mi dávají jakože třeba novináři, ale trošku je to víc uvolněnější, takže to bylo super a já jsem hrozně rád, že jsem dostal tohle pozvání. A doufám, že tady třeba nejsem naposled. Kde tě takzvaně chytla kanoistika nejvíc? V kolika letech? Tak, když jsem skončil s hokejem, no, takže to bylo 15-16 let, kdy jsem se vlastně dostal na olympijský naděje, kde jsem měl debla právě s mým parťákem bejvalým, což byl Vojtěch Ruso, tak s ním jsem tam měl debla. No a to byl takový impuls prostě, že se budu věnovat té kanoistice. No. Prostě dostal jsem se do reprezentace s ním a řekl jsem si, že pro tu kanoistiku teďka udělám všechno. Já si vzpomínám, když jsme před mnoha lety točili s Martinem Doktorem rozhovor, bylo to po olympiádě a potom po mistrovství světa, tak jsme se bavili o tom, jak těžké je udržet se v té vratké lodi. Tak jak těžké to bylo pro tebe v tom začátku, v podstatě udržet rovnováhu, balanc? Tak, ze začátku vždycky jakoby dostanete loď, která je fakt míň stabilní než ta loď, na které jezdím teď. Nicméně, kdybyste si to zkusil třeba vy, možná, tak byste se asi nejspíš vykoupal, protože čím starší jste, tak tím tu stabilitu máte horší.
Ale já musím říct, že zase takový problémy jsem neměl. Samozřejmě několikrát jsem do té vody spadnul, to k tomu rozhodně patří, ale nic, co by se nestávalo všem, takže je to vratký, ale prostě je to o tréninku. Když na tom trénujete, tak trénink dá mistry. V té lodi se klečí, takže hodně nepohodlná věc asi. Vůbec ne, tyjo. Takhle, ne. Ze začátku samozřejmě, když jsem začínal jezdit na kánoji, tak mě příšerně bolely jakože zadek, kyčle, koleno, fakt mě všechno bolelo, ale postupem času fakt, jak trénujete víc a máte těch kilometrů naježděno fakt tisíce, teď už možná i 10 000, tak to prostě přejde a to koleno se na to zvykne, nebo celé tělo se na to zvykne, je to úplně v pohodě. Když se bavíme o té lodi, tak kolik vlastně váží? Jak těžká je ta loď? Aha, takže ta loď donedávna musela vážit 16 kg kánoj, ale od minulého roku je nový pravidlo, že to je jenom 14, takže o 2 kg se to snížilo. Těžko říct, jestli to je nějak jakoby extrémně poznat. Když samozřejmě jsem to odvážil, tak prvních pár tréninků jsem si myslel, že lítám, ale postupem času prostě všechno zevšední a teď bych nepoznal, že je o 2 kg lehčí. Když člověk sleduje ty vrcholné závody v kanoistice a jde to opravdu ten závod do finiše, je to hodně vyrovnané, tak mě zaujala jedna věc, když ten závodník se snaží všechno na poslední chvíli zachránit, že kopne loď takzvaně do cíle. Přesně. Děláš to taky? Samozřejmě, že to dělám. Dělá se to hlavně, když ty závody jsou vyrovnaný. Ono se může stát, že třeba se snažím dohnat něco, ale vůbec to tak není. Já prostě celou dobu jedu naplno a to kopnutí k tomu patří. Někdy prostě to kopnutí může znamenat zlatou medaili na mistrovství světa. Takže ono, když to někdo umí tu loď kopnout a fakt se mu to povede, tak právě klidně ten závod může vyhrát. Hlavně na tom našem nejkratším sprintu, což je 200 metrů. Tam prostě kope všech 9 závodníků skoro ve stejnou chvíli. Prostě. Takže tam skoro kdo dá lepší kop a ví, kde je ten cíl, tak ten prostě vyhraje, takže je to hodně důležitý prostě se na to i prostě zaměřit a nezapomenout na to. Martine, pro tebe osobně největší zážitek letošní sezony byl jaký? Co ses užil? Tak nejvíc jsem si určitě užil, že jsem se poprvé v životě stal mistrem světa a mohl jsem si na stupních vítězů postrhnout státní hymnu, což je naprosto perfektní. Je ti teprve 22 let, takže v podstatě dá se říct, že to máš ještě hodně před sebou, oproti třeba Martinu Doktorovi, ale zeptám se na Rio. Závodil jsi na té trati, na který se vlastně příští rok pojede? Tak závodil jsem na ní. Letos v září jsem tam byl, protože vždycky rok před olympiádou je jakoby takový zkušební event, kdy si můžete právě tu trať zkusit. Takže já jsem hrozně rád, že jsem tam byl, že jsem to všechno okouknul a budu plus minus vědět, co mě tam asi za rok čeká. Když skončí závody, nebo prostě máš pauzu mezi dvěma závody, tak co děláš? Jak relaxuješ? Jak si odpočineš? Tak, já musím říct, že to není žádný speciální odpočinek v té sezóně, když pak přijdou další závody, většinou někdy, takhle, my máme prostě jeden vrchol a to pro mě bylo mistrovství Evropy, takže já třeba i když dojedu třeba mistrovství Evropy nebo mistrovství světa do 23 let, nějaký menší soutěže, tak klidně druhý den po závodech jdu minimálně prostě běhat, protože fakt se chci připravit až na to mistrovství světa a všechno ostatní je v úvozovkách jenom takový doplněk. Takže, že bych si dal potom týden pauzu a jel do lázní, to prostě vůbec neexistuje. Prostě nějaký ten aktivní odpočinek formou třeba toho běhu, nebo prostě něco takového. Není to prostě to, že na týden vypnu, to určitě ne. Prostě pokračuju dál, dokovat není poslední závod sezóny. Tebe trénuje táta, jaký to je? Je tvrdej? Aha, takže mě trénuje taťka s dědou a musím říct, že děda je teda hodně přísnej. Myslím si, že děda prostě zastává tu starou školu, kdy prostě, ale myslí to dobře hrozně. Když jsem byl jako v pubertě, tak jsem si říkal, že co to zase po mně chce a tak. Ale a všichni kluci okolo si to určitě mysleli, ale prostě postupem času, když z té puberty vyrostete, tak víte, že prostě pro vás chtěl vždycky jenom to nejlepší. Jako všichni, celá prostě rodina pro mě vždycky chtěla to nejlepší, co se týče školy i sportu. Ale prostě v té pubertě vám to nedojde. Až potom zjistíte, že fakt měli pravdu, takže takhle. A přísnější je určitě děda, taťka je v pohodě, taťka spíš zastává ten styl prostě, že to je na tom člověku, že pokud chce sportovat, tak do toho dá všechno a pokud ho to nebaví, tak nemá cenu ho prostě do toho nutit. To je rozumný přístup. Přesně tak, no. Takže takhle to má taťka, takhle děda. Ale já si, samozřejmě někdy si vyměníme názory, ale... Pohádáte se? Ne, řekl bych, že ne, úplně se pohádáme. Samozřejmě někdy to prostě, ten pohár přeteče a někdy třeba na sebe vylítneme, ale je to fakt všechno v pohodě. Přece jenom prostě jsme jeden tým, jde nám o to prostě něco získat a nesmíme se hádat. Kromě kanoistiky, co tě baví? Tyjo. Kromě kanoistiky, já musím říct, že kanoistika je úplně fakt celý můj život, takže já se tomu fakt snažím podřídit úplně všechno a už to jenom mě baví, takže i ty doplňkové sporty, co děláme, to posilování, běh, jízda prostě na lyžích, plavání, někdy mě to nebaví, ale někdy mě to fakt baví a prostě vidím za tím, že
to můžu dokázat něco díky tomu. Ale mimo kanoistiku třeba teďka jsem si zkusil surfovat, to mě strašně chytlo, to byla paráda. Na dovolené? Na dovolené, přesně i v Riu jsem si poprvé, takže to mě celkem bavilo. I celkem na skateu mě docela baví jezdit a taky jsem si zkusil paddleboard, to je zase pádlování, ale je to prostě něco jiného. Takže já jsem jakoby otevřený hodně sportům, ale ne všechny si můžu zkusit právě, aby se mi něco nestalo. Takže se radši držím při zemi a spíš prostě mám rád hodně regeneraci, takže radši jdu na nějakou masáž, prostě do sauny nebo se projedu na kole, to mám taky rád. Bavili jsme se o lodi, kolik taková loď pro špičkového kanoistu stojí? Tak ta single canoe, tam, kde vlastně jezdí jenom jeden člověk, stojí asi ta nejkvalitnější kolem 90 tisíc, i když někteří prodejci ji prodávají jakoby i za víc, ale to se mi zdá už jakoby celkem takový nesmyslný. Ale může se stát, ale já mám naštěstí to štěstí, jakoby, že zajíždím už nějak ty výsledky, mám ty medaile, takže sponzor vlastně, no, není to jakoby přímo sponzor, ale prostě dává mi ty lodi jakoby portugalský výrobce Nelo. Takže tomu strašně děkuju za to, že nemusím vlastně utrácet takovýhle peníze za lodě a můžu si to nechat třeba něco jiného prostě, do osobního života. Ty jsi už na besedě mluvil o tom, že Rio tě zatím úplně nezajímá, že na to nemyslíš takhle. Ty ses tam byl podívat, závodil jsi na té vodě. Jaká tam je voda? Jsou ty podmínky opravdu tak strašný, nebo naopak je to běžná voda, není v tom takový rozdíl? Takhle, samozřejmě hrozně si říká, že ty podmínky jsou špatný, že ta voda je špinavá nebo tak, tak já jsem tam samozřejmě na to byl taky zvědavý. Nicméně, když jsem tam přijel, tak mi ta voda přišla úplně v pohodě, něco prostě jako je Labe nebo Vltava. Není samozřejmě průzračně čistá, to jsem ale ani nikdo nečekal. Takže něco jako Labe, Vltava, samozřejmě nevím, co se skrývá tam dole pod tou pokličkou, jestli nějaký bakteria, tak to se tam určitě může naskytnout. Ale v té vodě se nekoupu, neplamu v ní, prostě jdu na kánoji a samozřejmě něco se mi namočí, ruce nejvíc, tak se hnedka jenom nějakou prevenci hygienickou. Ale jakoby nebál bych se toho. Poslední otázka, co ti udělá příští rok největší radost? Co by tě mohlo udělat největší radost? Jo, já myslím, že to je úplně jasný. Mě udělá jenom radost to, nebo samozřejmě ještě nevím na 100%, jestli se olympiády zúčastním, protože to musím potvrdit svůj výkonnost příští rok na domácí do nominaci. Ale pokud by šlo všechno podle plánu jako doteď, tak bych se měl do Ria určitě podívat. Hlavně se budu snažit nebejt zraněný, protože to by mě vyřadilo a strašně mrzlo, takže to musím zaťukat, že to fakt nechci. A co by mi udělala největší radost, jo, to je myslím úplně jasný. Ale nechci to říkat, protože je takový zakřiknutý. Prostě já se budu snažit do toho dát nejvíc, co ve mně bude a doufám, že to dopadne nějak pěkně. Martina, díky moc za rozhovor a ať to vyjde. Díky. Děkuju. Mějte se. Ahoj.